Vítejte již u třetího vysílání 04A zpravodajství. Dnes jsem do studia pozval slečnu Housenku Fifinku. Řekni Fifi, co se tento týden stalo nového? Tento týden se největší novinkou stal příklad paní profesorky třídní po dlouhodobě nemoci. Co odpověděla hned po svém návratu do funkce na otázku, zda se na nás těžila, jsme samozřejmě zdokumentovali. No strašně jsem se na vás těšila. My jsme se na vás taky těšili. Tak a teďkom jdete na třídní hodinu. Výborně, my půjdeme teda za vámi. Půjdeme se malinko podívat. Na třídnickou hodinu se podíváme, ale až závěrem. Nyní vám ukážeme, co znamená rčení s křížkem po funuse. Ani v dnešním zpravodajství nemůže chybět reportáž z referátu v hodině českého jazyka. Za prvý zamilování. Drželi jsme se v týdě za ruce, bobky a polepky. Ještě předtím zamilování, 0-20%. Drželi jsme se v týdě za ruce, bobky a polepky. S lidmi, že už nikdy. S lidmi, že vždycky. Šílená radost z nové kapelky. A tam do ní začal... Tak já jsem se pro vás připravil referát od Párala, Milenci a Vrazy. To asi nestíhnu, tak nevím, co to tam bude. To jenom důvod, ale to dokončí. Dneska se nevím grafčo, přesně, no. Tak a dále tam žijí sourozenci v těch horních patrech, žijí sourozenci Mada, Alex a Julda Serafinovi. Mada, to je prostě všude známá taková laciná coura. Vždycky popsala nějakou věc, že třeba ona tam jde kolem plotu a má na sobě třeba boty. Rozhávky třeba na sobě, ty boty stojí. A takhle tam prostě popisala všechno úplně do plotu. To je to pár dva. Tam prostě udává asi tím, jak ten no takový hodnej, no. Doma pak uklízím peru a zašívám Židovi věci. Jak ty už to potřebovali? A při každém nákupu přinesu něco nového, jako šili do kapesníky nebo trenky. A ráda beru jeho věci do ruky a když na nich není co opravit, aspoň se s nimi chvilku mazlí. A teď již slibovaná třídnická hodina s hodnocením výplatních pásek. No to je důležitý. Jo? Tak, teďka dá. Je třeba, bude se tam podávat informace o maturitách. Po vás budu chtít, jestli někdo... Ne. Po vás budu chtít, jestli někdo má v té době, kdy máme maturitu, přijímačky už v té době, tak já to potřebuji čas, protože vás budu řadit na dny, kdy máte kdo maturovat. Prosím tě, rád bych se tě zeptal, jak jsi spokojen se známkami. Ale jsem hrozně spokojen, jo. Já jsem hrozně spokojen, jo. Zvlášť matika, jo. Ze 4? To je super známka. Lukáš, rád bych se tě zeptal, jak jsi spokojen se známkami. Já jsem věděl, jaký známky mám, takže já nejsem nějak překvapený. Telepaticky věděl. Je mi to jedno. Jestli tohle bude na maturitě, tak to má taková ta zývačka. Za to? Myslím, že nejlepší vyslyšení od prváku. Myslím, že výborný. Tomíku, jak jsi spokojen se známkami? Ani ne. Nechci být nahraný v videu. Ondro, Honzo, ty tady zůstaň taky. Ondro? Mají se mě všichni bojí. Tome? Co? Jak jsi spokojen se známkami? Myslím, že to je hodně dobrý, jo. Pánové, já bych se vás chtěl zeptat, co říkáte na známky. No, jsem to očekával. Všem to vůbec nejsem já totiž. To nejsem já. Tohle to teda jsem já, takže jenom 11 zameškaných hodin. Tady si můžete podívat, jak vypadá, když to někdo zatahuje a lajdák. Jsem třeba zrovnej student, takže... Pojď na piču. Marku, jak jsi spokojen se známkami? Za 3 z angličtiny, takže super, tyhle.
Fabio, jak jsi spokojen se známkami? Já jsem velmi spokojen. Proč nebýt nespokojen? Samé jedničky, tak když se daří, tak se daří. My se na to zeptáme paní profesorky. Pojďte za mnou. Pojďte za mnou. Paní profesorko, my bychom se vás chtěli zeptat, jestli souhlasíte s Ondrou Fabiánkem, že má samé jedničky a že se mu daří ve škole. To nemyslíte vážně? Já bych si to přála, ale tak nějak nemá ruský náhodou. Pavle, ty se mi schováváš. Pavle, jak jsi spokojen se známkami, Pavle? Si myslím, že známky jsou úplně irrelevantní. V další reportáži zjistíme, co se dá dělat s lidským obličejem a dozvíme se, kam chce Ondra Jelínek a co si myslí o tomto zpravodajství. Takže papír ti dostane, který jim podepsáme. Jo? Ano. Co jsi to udělal? Jímou udělal. Udělal! Ty do Vršovic! Rozumhaň! Ale... Tomáš, jak to máš? Video, že to říkám už postý. Či to bude zpravodajství nový? Tvoje videa člověk akorát přijedou do průseru. My se s vámi pro dnešek loučíme a co popřát do dalšího dílu? Snad abyste si krásně užili Velikonoce a aby se tady z fifinky vylíhl nějaký pěkný motýl. Hele, neměj blbý hemzy a naval prachy za kompas. Čekám venku.